Zandry, gratulace k premiéře a vítězství. Poprosím tě na začátek o tvůj pohled na zápas s Táborskem. Tak vlastně zápas byl po celém týdnu soustředění tady v Písku, takže jako byla znát na nás únava, ale myslím si, že jsme ho zvládli dobře, že jsme jakoby, jak jsme do toho zápasu chtěli jít, tak to jsme splnili. Takže jsme úplně nehráli nějaký vysoký pressing, my jsme čekali na balón a po zisku jako snažili nějaký rychlý protiútok, což se nám myslím podařilo a zaslouženě jsme vyhráli. Pro tebe určitě speciální utkání, právě z Táborska si k nám přišel. Jo, jo, je to tak, tak v Táborsku jsem strávil nějakou část, většinu své kariéry, takže to byl trošku pro mě ten zápas o to speciálnější, ale říkám, jo, jsem rád, že jsme vyhráli a že je to Tábor nebo jakýkoliv jiný tým, takže jsem rád, že jsme to jako tým zvládli a znovu vzadu. Nastoupil jsi s kapitánskou páskou, udržel si čisté konto, tak už víš, co budeš muset zaplatit do kasy? Ještě teda jako tu částku nevím, samozřejmě něco tam jako padne za tu kapitánskou pásku, ale říkám, jsem rád, že jsem mohl nastoupit do nějakého konečného utkání, že zatím jsem měl možnost chytat jenom nějaký modelový utkání během tréninku, takže jsem rád, že konečně jsem se to odbyl v tom hradeckém dresu a bylo to se vším všude. Co ten zákrok na kartu? Zatrnulo ti tam trošku? Trošku mi zatrnulo, no já jsem to špatně vyhodnotil, byl jsem tam trošku později, ale jak jsem říkám, bylo to proti mým bývalým hráčům, taky jsem musel ukázat, začít rolaker. Zadrý, díky moc a ať se daří. Děkuji moc, mějte se.